Čau, ahoj, vítám tě u nového videa. Dneska je to zase video ze hry Fortnite. No a v dnešním videu si lidi budeme koupit opět novej starter pack. Já jsem zatím vlastně až na snad jednu jedinou výjimku koupil ty starter packy úplně všechny. No a dnešní nebude vůbec žádnou výjimkou. Pro tohle video si myslím, že bychom mohli dolů dát třeba 1111 lajků. Tak to ti youtuberi dneska dělají, ne? No a samozřejmě, pokud jsi tady náhodou novej, tak budu strašně moc rád dole, když se přihlásíš k odběru. Nejlíp i s tím zvonečkem, protože se pomalinku blížíme k 50 tisícům odběratelům, což je takový můj cíl do konce tohohle roku. No a já to nebudu zdržovat, my se rovnou pustíme do hry, jdeme si koupit skin a jdeme si ho vyzkoušet. Tak jo, máme ho tady teda v shopu za klasických 5 euro, je tam teda samozřejmě 500 plus 100 bonusových V-Bucksů, samotný skin, krumpáč a batůžek. Jinak lidi, před pár dny jsem si založil vlastní support a creator code JiníkCr, takže budu strašně moc rád, pokud ho ve Fortniteu v item shopu použijete. Nice lidi, máme to tady, skin, batůžek, krumpáč, který vypadá jako docela dobře, a našich 600 V-Bucksů. No a jo, my se teďka jdeme pustit do hry, jdeme si ho vyzkoušet, kam jinam bychom padali než klasicky do Salty Springs, jelikož mi zrušili ten můj baráček tam na středu. Nice lidi, fialová brokovnice. Tady někdo je. Tohle je asi celkově takový nejlepší baráček, kam tady v Salty můžete padat, protože jsou tady 3 bedny a celkově je tady strašně moc lootu. Kamo! Paráda lidi, první kill, máme tady dokonce i jeho zelený SMGčko, který se určitě bude hodit jako 3 brokovnice, to se úplně často nevidí takhle v jednom baráku, sice úplně nevím, k čemu mi budou, ale mám je. Já tě tady slyším, kámo, let's go, kde seš, vykoukni, nice, bandáže se budou hodit, ale hele, zase tohle jsme si úplně nedomluvili, tak vypadá, že je trošku zmatenej. Kao, počkej ale, jako on týpek vypadal docela zmatený, tak jsem si jako říkal, že vyzkouším nějaký ty edity na něj a týpek mě skoro zabil. Schválně mě napadlo, že mi napište i vy dolů do komentářů, jaká je vaše nejoblíbenější lokace a ta, která tam bude nejvíc, nebo prostě nějaký random komentář, tak ten vyberu a do té lokace skočíme příští video. Tamhle jsou nějaký fajty, já se jenom přidám, kluci, nenechte se nějak extrémně rušit. Můžu tě trefit? Nice. Ale ještě je tady někdo. Já absolutně nemám tušení, kde ten druhý týpek je. Kámo, tohle mi nedělej. Já jsem jako reálně fakt strašně dlouho nenašel zlatou taktikalku. Vezmeme si tady ještě snajperku. Vy, kteří sledujete moje videa častěji, tak víte, že už nějakou tu dobu se snažím dát ten svůj první noscope. Přesně tohle jsem potřeboval. Tamhle se asi radši šel už někdo zabít. Kámo, klid, ale zase. Já prostě nemám rád tyhle sniper fighty. On mu tam jde ještě nějaký kolega. Jako kluci, abych se rád za váma přidal, ale musím přece jenom do té zóny. Nechci umřít na zónu. Kámo. Kámo, double kill. Jako jo, zabil jsem je docela špatným způsobem, tím, že jsem je vlastně jenom sestřelil dolů. Ale zóna je celkem daleko, nechtěl jsem tam úplně fightit a zase jako nechávat je tam, když si je takhle můžu zabít. Já už jsem tak rád, že odsaď odebrali ty zombíky. Já jsem si prostě v nový sezóně našel novou, nejoblíbenější lokaci, což byl tenhle baráček tady na tomhle ostrově a oni ho prostě za 2 týdny odeberou, chápeš? OK, natěšíme si samozřejmě i nějaký materiály. Kámo, já bych se ani nedivil, kdyby tady někdo vybavil z toho křoví teďka. OK, počkáme schválně tady a uvidíme, kde nám vyjde další zóna. Asi bych tam možná běžel už teďka, ať to potom nemusím dobíhat na poslední chvíli. Máme 6 killů, zbývá 6 lidí. To není zatím jako úplně špatný. Oh, hele. Nebudeš se tam healovat. Ten musí mít strašně málo. O, jako zlatýho skara si nechám líbit. Nice. O ne. Hele, já si tady jenom zkusím v pohodě doběhnout do zóny. Doufám, že ti to nebude nějak vadit. Kamo, uklidni se. Jako máme relativně dost materiálu, takže tohle by neměl být až takový problém. Sem se prostě nedostaneš, chápeš? Okej, týpek si to asi rozmyslel. Super, nechci s ním pouštět do nějakých extra jako build fightů tady. Jinak, co se týká tohohle skinu, tak musím říct, že vypadá líp, než jsem čekal. Ono, já ty starter packy často kupuju i kvůli těm V-Bucksům, protože se to dost vyplatí a tenhle skin se mi lidi líbí. I ten krumpáč a batůžek vypadá prostě dobře. Máme tady 7. kill a to už je proti nám poslední, ale nenič mi moji trepku. Baví tě to? Jako pravda, bych taky mohl vylíst, jo, ale... Kamo, takovýhle taktiky na mě neskoušej.
No scope, pojď, prosím! Nice lidi, je to tam první vyhraná hra a zároveň můj úplně první no scope. Konečně třeba po, já nevím, i měsíci snažení se mi podařilo dát můj první no scope. Jako jo, sice jsem ho úplně nezabil, ale je to vlastně poprvé, co jsem někoho takhle trefil. Tak pojď. Mně prostě padne snajperka. To ne lidi. Jako jo, dobře, druhá snajperka, kdybych jich třeba jako náhodou neměl málo nebo tak, že jo. A teďka je to oficiálně první no scope kill. Já tady ty no scopy zkouším měsíc a teďka během dvou her dám dva. Kámo, nechceš se uklidnit? No tak. OK, jako v pohodě, že jo? Neříkám nic. Kámo, halo, druhej no scope. Ne, to, co? Kámo, třetí no scope a zároveň třetí kill tuhle hru. Jaký jsem teďka měl štěstí s tímhle? Triple no scope, jako v pohodě, že jo? Já si nestěžuju. A tak zase klidek trošku, nebuď zase tak nahypovanej. OK, tohle jste nikdo neviděl, jo? Každopádně ty tři no scopy předtím byly jakože dost jako v pohodě. Budeme teda do třetice zase do solty. Počkej, co tady děláš? Jak se sem dostal, halo? Jako tohle celkem zabolelo, no. Ale máme tady teda druhý kill. Tady máte nějakou party, koukám. Jaký kombo dostal? Já už ani nevím, co mám na tohle říct. Prosím, nech mě dát si ten medkit. No tak, kamo, já si chci jenom dát svůj medkit, chápeš to? Nechci se trošku uklidnit. Tak co, kde seš? Pět kilů tady v solty. OK, neříkám nic. Ale nepleť se do toho. Že by další bot. Oni v téhletý nový sezóně přidali semka do těch publiků docela dost botů a tohle byl nejspíš jeden z nich. Hele, zase klid, jo. Ne, tohle se mi nelíbí. Tohle se mi definitivně nelíbí. Jak tam kouká? O ne. Já nemám matro, ale na tohle chápeš? Prosím! Dobře, a naposledy teda zkusíme opět padat do Salty Springs, klasicky na ten náš oblíbený baráček. Tak se tam nějak asi zapomněl nahoře. Hello. Naschle. Kámo, kde seš? On už to tady vylútil. Můžeš prosím umřít? OK. Hello. O ne, běž pryč. Prosím, pojď. Co, já ses nějak zapomněl? Kámo, kdo sem zase jde? Máme teda i bandážovou bazuku, což je věc, která mi v hodně případech zachraňuje život. Hlavně i díky tomu, že se teda můžu healovat během fightění. Teďka je tady v tom solty celkem rušno, ale. Ale já nemám matro na tyhle srandy, chápeš? Co mi nelíbí tohle úplně. Bang. Paráda, čtvrtý kill. Já jsem hlavně neměl moc materiálu a z toho důvodu jsem se nemohl pouštět do nějakých super build fightů. Oh, hele, kolego. Ty seš můj. O ne, tohle je přesně ta část, kdy mi ta bazuka zachrání život, kde jsem se mohl instantně vyhýlovat. Tamhle seš. No konečně se nám lidi podařilo zabít tohodle hráče. Nech mě tady prosím tě být. Já nemám materiál na tohle, chápeš? Ne, mi došel materiál zrovna v půlce build fightu. Ten má strašně málo.
Ne! Máme lidi jednu výhru a zároveň můj první noscope a potom tři další noscopy. Já si myslím, že tohle video bylo dost povedený. Každopádně jo, tohle bude pomalu konec tohohle videa. Já vám moc všem děkuji, že jste video dokoukali až sem. Pokud se vám video líbilo, budu strašně moc rád dole za like, komentář, případně odběr. A nebo když ve Fortniteu v item shopu použiješ support creator code jeníkcr, fotky mi můžeš posílat na Instagram, který je dole v popisku videa. No a jo, my se vidíme příště u dalšího videa, takže zatím, čau.